Tomu se nám blíží konec. Tam přijde poslední vystoupení pro to kolem, přijde a druhá cena poprosila, aby se jim s těma kolenama pomohli, a když tak si zaspívali s nima, my jako víme, že prostě nejste určitě žádní pěvci, ale prostě pomozte jim s tím, abyste tolerantní a společenství, kamarádští. Takže vám děkujeme. A přichází druhá cena. To je celé babet.